Ahoj, Pavle, jak se ahoj. ti daří, jak se máš? Ahoj, ahoj, teď, když sedím s tebou, tak dobře. A moc se těším na ten rozhovor. Já taky. My se známe už docela dlouhou dobu. Přemýšlela jsem, jestli to je 10 nebo 11, 11 hmm. let. Hmm. A nezměnilo se toho mnoho a zároveň se změnilo úplně všechno. Ty poslední roky mě zamývá. Uh, se zajímám o takovéto téma bod zlomu, kde je bod zlomu člověka. A mm, sama pro sebe si přeju, aby člověk našel sám v sobě dostatek síly, pokory, nějaké moudrosti k tomu, aby se podíval sám na sebe a mohl v perfektní kondici žít dalších uh, pět, deset let svého života. Aby se mohl podívat sám sobě do očí. Jsou to velká přání, takže to beru i tak, jestli jsem vůbec hodna toho, abych tady o takových věcech mluvila. Ale děkuji ti za tu příležitost, že si o tom můžeme spolu popovídat. A doufám, že si to užijeme alespoň my dva spolu, <laughs> když ne třeba budoucí posluchači. <laughs> Budeme sledovat potom, kolik lidí nás sledovalo. Pro ty, kteří nevíte, kdo je Pavel Vosoba, tak je to zakladatel firmy MC Triton, významný český kouč poradce, autor mnoha publikací, které se staly bestsellerem. E, ta první, e, Dokonalý život, e, přečetla jsem ji za 36 hodin, Únik z průměrnosti jsem přečetla taky za 36 hodin a ta nová kniha, která teprve vyjde, smím prozradit, jak se bude jmenovat. Můžeš. můžeš. Z rozhodní osobnosti, četla. já jsem ji četla, tak jsem uh, také přečetla za 36 hodin. Takže je to takové 3x36, to je, myslím, nějaké magické číslo. A já se jmenuji Helena Kohoutová. Jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 podporuje české firmy, české podnikatele a dávám dohromady lidi, kteří měli, teď už bych to mohla říct, takovou velkou vnitřní potřebu jít vlastní cestou a máme několik projektů, zejména ocení českých lídrů, exportérů, ocení českých podnikatelek, které vlastně tyto lidi nacházejí a oceňují. Uh, to je takové to hledání v té hmotě, ale co mě vždycky nejvíc zajímalo, je právě to, co je, co není vidět. Uh, Pavle, uh, jak tě ještě baví po 30 letech koučování a poslouchání lidských příběhů a odloupávání toho balastu, uh, když si s tebou lidé povídají? Poznáš to? Je to vždycky je to tajemství vždycky je to tajemství a samozřejmě teď bych mohl říct po 30 letech zkušenosti, že to udělám takhle a že to odhadnu a tak dále. Kolikrát se mílim. Ale ten, ta zkušenost mě odvedla od těch vnějších projevů, takže já vlastně toho člověka poslouchám ani ne tak co říká, jako co mi chce říct, co vlastně v něm je. jo A to hledání v něm je obrovský tajemství, které se dá někdy odhalit hned. Někdo je průzračnější jo, a někdo je tajemný a někdo opravdu toho o sobě moc neví. A tam je to zajímavý, protože tam, když to odhalím, tak vím, že mu vlastně můžu pomoct. A ty si se bavila, ty jsi, ty jsi zmínila ten bod zlomu. A to je krásný téma. Řekni mi, kdy, když jsi o něm už uh, řekla, tak asi víš, že se ti to stalo. A jak to bylo u tebe? U žen běhá tyhle ty věci, nebo běží, omlouvám se, běží jinak. Uh, já nevím, jak to běží u mužů, <laughs> tak si o tom taky můžeme popovídat. Mm, mm. Víš, já jsem zažila v životě několik uh, bodů zlomů uh, a věřím na to po věste, se, podvěsné sedmero. Uh, je to opravdu jako nějaké magické vesmírné číslo, takže těch sedmiček v mém životě proběhlo už hodně. A já bych uh, řekla, že těch prvních sedm let mého života, pokud bychom to vzali z gruntu, a já se omlouvám, mám to od malička, že mluvím vždycky jako z, velkého, z velké vzdálenosti do středu, ale už jsem se to naučila zrychlit, tak to bylo takovéto období, absolutního mimoňovství, které mě ale uh, velmi ovlivnilo, negativně i pozitivně, uh, protože když člověk vnímá věci, které nejsou příliš vidět a nereaguje na vnější svět, tak jak si ten svět představuje, protože už mi je nějaký pátek, tak jsem se narodila teda v uh, těch sedmdesátých letech, kdy samozřejmě uh, se poslouchalo a plnilo na, na, na vyžádání tak si pamatuju jako takový temný tlak, mm. který pak následoval a cítila jsem ho do nějakých 14 let, kde jsem byla nevýrazná, nešikovná, v ničem nevynikající. Já jsem vynikala v tom, že niče, v ničem nevynikám. A myslím si, že to pro mý, moje rodiče, zejména maminku, muselo být velmi náročné. Ale pak si pamatuju, jeden opravdu velký mleko, zlom a o něm i jako obecně hovořím, že jsem prostě šla do školy s nějakým úzkostným pocitem, že zase bude čeština, matematika a najednou vlastně jsem cítila, jako že něco někde prasklo, objevilo se velké světlo a já jsem viděla, že bude úplně všechno v pořádku a že není vůbec žádný problém. A vlastně najednou v tu chvíli jsem začala ale mít spoustu talentu. Já jsem začala vnímat hudbu, rytmus, začala jsem vlastně úžasně zpívat. Od té doby jsem vlastně se věnovala klasické hudbě, e, zpěvu. A začala jsem hrát na několik hudebních nástrojů postupně. A z dítěte, které nemohlo e, jako nějak sportovat tak, aby to dávalo smysl, tak jsem Začala běhat, hrát volejbal a vlastně jsem začala být i pohybově nadana. Takže pokud tady to někdy budou poslouchat rodiče, tak někdy nad svými dětmi nelámte hůl, pokuste se jim být oporou a buďte láskyplnými rodiči. Ono se to vždycky někde změní. Já svému synovi, teď je mu necelých šest let, tak on má takové, uh, občas nechci říct koníčky, protože to je jako legrační, ale díváme se spolu o, uh, díváme se spolu na pořady pro děti o vesmíru, o galaxiích, díváme se o tom, jak roste mozek. A já mu vždycky říkám, Viličku, tohle spolu všechno děláme proto, aby ti tam rostly ty neurony, protože jsme se dívali na nějaký pořad o neuronech. Takže neurony rostou i, Uh, nejenom v pěti letech, ale i ve čtrnácti a já věřím, že když člověk prostě ten mozek nějak jako procvičuje, ale i tu duši a tělo, takže se to stále i v, to, v té dospělosti jako uh, mám možnost jako měnit a vyvíjet. A v to já teda osobně doufám, že se ještě někam posunu, protože čím jsem starší, tak vnímám tu nedokonalost jako své osoby, uh, více a více. A myslím to opravdu jako s velkou pokorou. Jo? Člověk vlastně ví, že vůbec nic neví. No. Co ty víš? Tam je zajímavý u tebe, když to už jsem se pustil opět do svojí práce, ale, což je podobný spoustu jiným talentovaným lidem, když se jim to poštěstí, že na začátku to vůbec nevypadá. Že, vypadalo to špatně. Ano, no, špatně. Vypadalo to, že se nic dít nebude, a pak najednou, opravdu, jako kdybyš uhodí blesk a ty uh, děti, a teď říkáš těch 14, tak najednou oni procitnou. Jo? Mně to fakt připadá jako larva motýl, něco takového, mm. protože zažil jsem to několikrát. Zažil jsem to uh, u svých dětí, zažil jsem to uh, u té mladé generace, kde jsem taky nevěřil. A to je opravdu neuvěřitelný že někde něco se mi zdá, že ten člověk má v sobě, co tam má, takový, takový šem. Jaký poklad. Jo, já bych řekl, že svěřený poklad nebo svěřený dar. Jo? Svěřený dar. A nejdřív ten dar teprve objevuje, což pro nás znamená, že se neděje vůbec nic a pak najednou on ten dar ukáže a děje se strašně moc věcí. Takže spousta zajímavých lidí opravdu říká něco podobného. Já jsem pak v těch sedmi letech vždycky měla jakoby tyhle ty různé etapy a body zlomu. Jsou téměř úplně perfektně ohraničené nějakou jakoby událostí. A samozřejmě těch posledních sedm let bych jako zmonitorovala do toho, že jsem se teda stala maminkou. A to je samozřejmě obrovský velký posun. Ale Protože jsem takovým velkým pozorovatelem a i k té mé práci, když jsem um, si nacíťovala, co mohu dělat, protože před těmi um, mnoha lety, vlastně moje firma vznikla v roce 97, ale od nějakého roku 90, 91 jsem měla uh, osobní projekty, řekněme takto tak jsem měla těch profesí víc a já jsem se musela rozhodnout, nebo jsem cítila, že je potřeba se rozhodnout dělat jednu věc pořádně, ale vlastně nechci mluvit o sobě, ale beru to jako spíš takový ten jako ten, ten, ten to fluidum toho celého, o čem si jako chceme povídat. Ne, ne, to je naopak, jo. Já bych hrozně rád právě, aby mezi náma byl ten krásný pohled toho, jak se žena dostává k takovým osobnostním růstu a mu, muž, jo, protože to nevejvá stejný. Ty kluci to mají snažší, pochopitelně. A proto mě zajímá, jak, protože z tebe se stala opravdu osobnost, jo. A vnímám to tak. Myslím a si, že před deseti ta, lety jsem ta byla větší osobnost Když poslouchám některé své rozhovory, tak si říkám, tyjo, to tam všechno bylo, ale byla tam ta Průzračná jistota té věci a teď vím, že průzračné není nic. Jo? A ta jednoduchost byla krásná. Jo, to bylo krásné. Ale mm, to, co uh, vlastně bych ráda, vlastně tady řekla, že uh, tyto různé těžkosti, tím pádem s tím spojený i pocit určitého osamocení sama se sebou a se svým okolním světem a já jsem si teda ještě potom jako demonstrovala zase tu intelektuální složku té puberty, ne tím, že jsem dělala klasické pubertální věci, ale já jsem jako to demonstrovala přes ty své aktivity. Tak já jsem jako byla hodně sama, myslím si, že jsem pak nějak přirozeně měla potřebu dávat dohromady různé zajímavé lidi a zjistila jsem, že ale vlastně máme všichni podobný nějaký osud, který nás dovedl hmm. potom vlastně k tomu podnikání. To znamená, řekla bych, že člověk, který jakoby podniká, je člověk, který má vnitřní potřebu jít vlastní cestou a nebo má tu sílu tou vlastní cestou jít, když už ten osud mu to... Dál a donutil, protože ne každý začne podnikat, protože chce být podnikatelem, ale protože třeba zachraňuje po někom firmu nebo ji zdědil, nebo by zanikla po rodičích a tak dále. Tak to jsou ty podnikatelské příběhy, ale ten princip, systém toho života je, je jedno, jestli člověk je nebo není podnikatel. Prostě tak to pro mě byl ten velký motor vlastně najít podobně smýšlející lidi a tím vlastně vznikla ta obrovská platforma kde jsou muži ženy a tak. Ale já bych se vrátila docela ráda k tomu tématu, mm -hmm. že i když karty jsou, že i když jsou karty špatně rozdané, tak je možné vlastně jít a znovu zamíchat a znova rozdat. Je. Jo. A že tady si člověk může vyprávět o tom, že třeba byl roztržitý a hůře vnímal, že se probudil ve 14 letech, tak to je vlastně jako úsměvné. Ale jsou lidé, kteří uh, zažili mnohem hlubší uh, situace a traumata uh, v dětství, v mládí a tam pak hledají cestu sami k sobě a k tomu, jaký dál. A tohle by mě jako, uh, tohle by mě zajímalo, jak ty, jako člověk, který provázíš druhé lidi uh, za cestou do svého nitra, jak jim pomáháš překlenout uh, vlastně um, situace, které je velmi často doženou? Protože to, to, co je nejcitlivější v našich životech, nás dostává v těch kritických situacích. Jak se vyrovnat se svými démony? Ty jsi to krásně, krásně nazvala, protože já se koučem příliš necítím, ale takovým spíš opravdu nenápadným, citlivým průvodcem, kdy ten člověk potřebuje partnera, který mu bude opravdu, ale opravdu naslouchat. To, to je to, co jsem říkal. Nejen to, co říká, protože na začátku my říkáme spoustu věcí, tím se ten člověk uvolní. A pak přichází něco, když už vidí, že teda já mlčím, že poslouchám, že opravdu poslouchám. Tam je důležitý ten moment, kdy ten člověk si uvědomí, že ten druhý mu naslouchá. My se tváříme s druhýma, že jim nasloucháme, ale v podstatě si vytváříme svoji vlastní cestu. A jak bych já zareagoval v tu chvíli, co se mi líbí, co se mi nelíbí, s čím souhlasím, s čím nesouhlasím. V podstatě tam máme ještě prostředníka. Já bych to nazval ego. A to ego nedělá nic jiného, než se snaží na bázi toho druhého, na bázi jeho slov, udělat se silnějším, zajímavějším, atraktivnějším, ať mu něco řekne, ať mu něco představí, nebo ať s tím odsouhlasí, nebo naopak se, se mu podvolí, to už je jedno. Ale to klíčové, co každý z nás hrozně potřebuje a co jsem odhalil, že uh, umí málo kdo, a já jsem se to musel dlouho učit, protože uh, překonat svoje ego a překonávám ho pořád, je to nejtěžší, uh, znamená opravdu vnitřně tomu druhému naslouchat. A to tak, že v podstatě ho cítím sobě, že to, co on říká, tak uh, poslouchám, jak to říká, proč to říká, co, co všechno je zatím. A uh, on si mezi tím si, uh, čím dál víc uvědomuje, že já jsem jenom ta, ten odraz jo? a pak si najednou začnu něco myslet. Ale myslím si jenom to, aha, možná, že by mu pomohlo tohle. Jo? A představ si, co se děje. To si jenom myslím, ale nesmím to vyslovit. Takový zajímavý, já nevím, jak by to nazval, jo? <laughs> jak, jaká mystika, není v tom nic složitýho. A když ten člověk už jako, v mě, vnímá, má ve mně důvěru, že opravdu naslouchám, jo, že nejsem ten klasický, teď to řeknu, kouč, poradce, nějaký ten zaříkávač, který tlačí ty svoje šablony, ale že opravdu naslouchám, získá tu důvěru, tak on to najednou sám začne objevovat. Jo. A to, když to objeví něco, o čem už já třeba vím, tak to je ta nádhera. Každý to v sobě má. Každý to v sobě má ty ty. Tam je důležitý akorát, že ten člověk ne každý má tu odvahu to pustit ven. Jo? A ten bod zlomu je vlastně okamžik, kdy tobě se to takhle všechno usebere a najednou si řekneš sakra. Jo? A najednou se to všechno v tobě, co je, se pustí ven a ty, ty můžeš dělat věci jakýkoliv. Jo? Takže to, to je asi, jak dneska nejvíc pracuju, pracuju s lidmi. Když bych to ještě jednou shrnul, to, co úplně je nejdůležitější. Já tam nejsem ten důležitý prvek jako Pavel Vosoba. Já jsem tam jako prvek konečně někdo, kdo opravdu Hluboce vnímá toho druhého člověka takový, jaký, jaký je. Jo, my o tom všichni mluvíme, plácáme a tak dále. Ale mě hrozně dlouho trvalo, než jsem přišel od té analýzy k tomu přijetí, k té akceptaci té plnohodnotní, to prožití toho druhého a v ten moment, ten druhý to ucítí. To je hrozně zajímavé, že my jsme napojení na sebe. My jsme opravdu hrozně blízký. Jo, akorát, že si to zpočátku nepřiznám. Tam byl zřejmě někdo, a teď zkusí si vzpomenout, promiň, že jsem tě ještě nepustil ke slovu, <laughs> v těch 14 letech tam někdo byl, kdo ti v tom naslouchání možná pomohl. Buď to si to nějak vytvořila uměle, anebo někdo jiný. To byla moje babička. Aha, moje babička, ano, tak to byla opravdu, slouchat, to byla ta laskavá průvodkyně. Hmm. No, no. Babička, ano. Přesně, moudrá babička, která opravdu už má jedinou radost, jo, a není to takový, umej se, tohle nesmíš dělat, tamhle to, ale ta babička, která tě pozoruje, která tě, má na tebe čas, na rozdíl od matky, jo? matka ta je ambiciozní, ta my vkládáme pořád do toho dítěte tu svoji, uh, ty svoje nenaplněné touhy a nikdo si to nepřizná, všichni to tak máme. Přemýšlím nad no. tím a vlastně je to pravda, že je to takové, že člověk chce pro ty děti mm, jim ukázat tu paletu. Aby... Ví, je, paleta je krásný jako přirovnání. Paleta má hmm. prostě mnoho barev a ochutnej si ty barvy, zkus je namíchat a uvidíš, která ta barva se ti bude nejvíc líbit. Ale musíš si je namíchat. A tam jako samozřejmě je to úkol tý mámy, je to úkol táty, ty děti prostě nějak jako jim otevírat paletu <laughs> života. A každý si pak ten obrázek musí, ale už namalovat sám, takže uh, myslím si, že role rodičů je vlastně jako od začátku nespravedlná. Uh, bude pochopená, až rodiče nebudou, nebo až uh, za dlouhou dobu. Uh, asi je potřeba tyhle věci jako akceptovat, tak to prostě je, nedá se to přeskákat, nedá se to přeskákat. Jo, jo. Uh. Ano, a rodiče nám tu paletu dávají. Nicméně, chceš-li opravdu cítit ten člověk, že potřebuje udělat nějaký ten skok, tak je dobrý buď to si v sobě najít, toho parťáka, kterýmu to budu říkat. A řada lidí to říká do sdíl, nebo prostě to říká do temnot, nebo někdo to bere formou meditace, někdo to bere jinou formou. Ale najít si toho dobrýho posluchače, ale to je opravdu posluchač, kde se nemusím bát, kde nemusím mít autocenzuru, kde nemusím mít vůbec nic, kde vlastně moje ego ztratí ten, ten nad, ne nadhled, ale ten dozor nade mnou. A ochranný jo, štít. Jo, jo. A to mě pomůže v tom, že země se najednou stane ta osobnost. Když to říkáš, a ty, cítila si to v těch 14. Samozřejmě člověk ve 14. má pocit, že mu patří celý svět. Jak ty jsi to cítila? Bylo to, muselo to být nádherný, ten pocit. Bylo to nádherný. Že všechno najednou. Bylo to nádherný. Řeknu takovou zajímavost. Můj syn si našel můj syn a opravdu sám bez mého vedení si našel uh, na YouTube povídání o uh, Ježíši Kristovi mm -hmm. a přichází za mnou a dává mi různé otázky a přišel za mnou a říká, víš maminko, uh, nevím, jestli to víš, ale jakoby Ježíš Kristus nás miluje <laughs> a um, nikdy nejsme sami. A proč to říkám? Tehdy, když bylo to jako velké světlo, tak já jsem tam měla poprvé ten absolutní pocit, že člověk opravdu není sám, protože je někde něco. A já jsem velmi opatrná. Já si myslím, že člověk jako prochází různými vlnami, věří, nevěří, věří, praxi přečte všechny náboženství, orientuje se to. Je to nejdřív jako fashion, pak je to jako atraktivní. Uh, pak něčemu dlouho věří, pak tu víru ztratí a pak si říká, je otázka, jestli ještě jako najdu a tak dále. To jsou jiná témata, ale myslím si, že tahle ta esence, ta tam byla jako velice silná a uh, vlastně mě i ten můj William uh, takhle trošičku jakoby připomenul, ten můj pocit, který ale já měla mnohem později než on. On jako mm. velmi... Teď ti děti jsou jako vyspělé, jsou úplně kde jinde. Ale víš, uh, Pavle, uh, já bych... Jedna věc je samozřejmě jakoby to, co jsem zažila uh, já ve svém životě, ale mě jako zajímají uh, ty uh, příběhy, které jsou mnohem jakoby hlubší, protože ty karty uh, nebyly rozdány dobře. Uh, jsou lidé, kteří se narodí, nemají rodiče, mají neúplná uh, neoplné rodinné zázemí nebo zázemí, které opravdu jakoby nefunguje. Jsou uh, děti, které se narodí s velkým třeba fyzickým nějakým handicapem a uh, tady uh, mně přijde jako fascinující, jak uh, vlastně uh, ta šance a příležitost k tomu naplnit nějakou svoji představu třeba o úspěchu, tak je prostě tady pro všechny jakoby, uh, uh, možná. Jenom si na tom někteří lidé musí jako víc zapracovat. A ještě to velké pozorování mě přineslo jako jedno, jeden poznatek, že. Čím uh, složitější situace člověk zažije v mládí, tím pevnější je ve svém životě, ale na druhou stranu dohání ho to. Jo? Je to velký, citlivý, jako uh, řeknu v angličtině, trigger. Je to taková ta rozbuška vlastně uh, um, těch skrytých démonů, které člověk prostě mezi tím 30., 40., 40 až 50. rokem má, protože uh, nedostatek budí honbu za dostatkem, což je ale vždycky jenom jako honba. Že? Jo. Tak tady by mě docela... Je to vlastně možná i téma tvé první knihy, mm, ale mm. i druhé knihy, ale právě jako fascinující té třetí knihy, protože tam člověk musí jít k sobě a poznat i své démony. Je, je, je to tak vlastně. Když projdeš tou těma určitýma etapama, a vždycky přichází jakoby takový malý znovuzrození, jo? že ty jsi říkala v těch 14, jo? tak člověk se najednou probudí a takhle mu se cvakne pár věcí, a pak se do toho pustí, jo? a jede třeba do 25, někdo do 30, a pak se zase probudí. Jo? A ty, tyhle ty etapy máme každý jinde. A když mluvíš o tom, jak, jak, s těma démonama, tak to je asi jedna pro mě taková nejsmutnější věc, jo, že i třeba mezi mýma blízkýma. Tam vlastně já si tohle nemůžu dovolit, jak se říká, doma není nikdo prorokem. Jo? Stejně jako, když uděláš těm nejbližším Uh, jo, Ten doktor začne léčit, tak to je taky špatně, že jo, tohle všichni známe. Když učitel začne učit svoje děti, to je taky jako katastrofa, uh, že To pak uh, ty děti to mají opravdu ty traumata na celý život. Tak uh, tady s těma démonama je to nesmírně těžké, protože ta společnost nás nutí, abychom je neustále potlačovali. To znamená, my v sobě potlačujeme to zlo, to zlo se nějak transformuje, u někoho do nemoci, u někoho do alergie, prostě všechno možný. A dostáváme se do takového vnitřního plutí. A teď je přiznat si, že, že jsem zlej, že závidím, že nenávidím, že neustále musím ty ostatní porážet, jo. to s ty lidi jako ne, spolupracujeme, jsme týmoví, já nikdy nechci ty peníze, takový ty úplně jednoduchý keci. Jo. A to když ten člověk takhle říká, tak samozřejmě ten, co to říká, tak ten to v sobě nejvíc má jo, a o to víc to brání. Takže tam to nejtěžší je, jak najít tu odvahu v sobě a člověk to pak tuší, a jak, jak se s tím najednou vyrovnat? Protože v momentě, kdy on ty démony pochopí, tak paradoxně on ty démony může znova zapřáhnout. On je může zapřáhnout do velikánského stupně, roztočit to a má znova energii. Jo? Dneska. Eh, když pracuji s lidma, tak se dost často setkávám s tím, že oni mají nedostatek energie. Já mu říkám, na čem chceš se mnou pracovat, když nemáš energii. První, co musíme odhalit, co všechno tě zžírá. Jo. A to musíš i sám a nejenom se mnou. A ty na to musíš zapracovat. Já jsem tady jenom ten, který ti možná udělá ten, ten obraz. Jo. A nejvíc, co, co bere tu energii, je opravdu to, že my v sobě všechny ty eh, negativní věci a, a to, co se nesmí ukázat, a ty démony tak potlačujeme. Takže to je asi jakoby úplně ten první krok. Chceš-li sám sebe zrodit, musíš pustit všechno ven, i když to bude vošklivý, eh, ohýzný, eh, budeš se možná nesnášet ten první okamžik, budeš překvapený, co všechno eh, v tobě je, ale to je přesně to, co potřebuješ udělat. Hm. Jo. No. A jak se zkamerádiť se svými démony? Uh, no, ano. A teď jako řeknu proč, jo? Já jsem na jako přemýšlela. <laughs> a, a to je ale teď jako to nejdůležitější z toho všeho. Dobře. Člověk si pojmenuje své démony. Uh, zjistí velmi často, že démoni jsou to mě vadí, tam ten mi vadí, tam mi vadí, to, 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 všichni ostatní. <kým> a pak člověk najednou zjistí, dobře, a co já teda? A pak se říká, no tak se zbavte, teď jsou všude poučky, tak se zbavte toho, co se vám nelíbí. Jo, jo. To není možné. To není možné. A tam je, tam já vnímám jako něco mimořádného, jak, jak, se, jak zaměřit svůj mysl na věci tak, aby člověk to, co ho irituje, protože vždycky něco tě bude iritovat, vždycky někdo, něco, tak tam člověk neměl tu emoci, aby to nešlo jako do té hloubky. Tohle já vnímám jako, jako uh, obrovský klíč k tomu, Vnitřnímu poznání a k těm démonům. A nevím, jsou lidé, kteří říkají: Dobře, tak můj partner mě nebaví, tak já ho opustím. To je ten démon, já to střihnu. Ale vlastně říká se: To není cesta. A tak je to se vším. A je to asi deset dní, kdy jsem. U jednoho také známého kouče na Facebooku viděla myšlenku, která je úžasná a přijde mi tak ďábelská. Opustit modely, které již neslouží, byť sloužily třeba 20 let dobře, a jít tou novou cestou. To je velmi krásné. A já jsem okamžitě do toho měla zase jinou ďábelskou myšlenku. A není to jako v tom alchymistovi, kde prostě on to nevzdal a dočistil si tu celou cestu toho jakoby návratu k sobě samému, byť tam milionkrát málem umřel. A kde je teda vlastně jako ta otázka, toto už nefunguje a dují změnit některé věci. Projekt za projekt, muže za muže, já nevím, rtěnku za rtěnku, už se mi nelíbí růžová, vezmu si červenou. Tak tohle je moje v současné době největší téma to vnitřní. Mm -hmm. uh, já bych to možná ten náš dialog uzavřel tím, co, co ty říkáš hrozně krásně: uh, když si otevřela, jak se do toho pustit. A já říkám: uh, ten první krok je, že jenom najednou mi to bleskne a já si něco přiznám. A pak už, když to nepustím a jdu pomalinku tou cestičkou, pomalinku, jak ty říkáš, ten nějak ten alchymista, tak máme práci na celý život. A to je asi to nejkrásnější, že člověk, teda asi to myslím, a tak to zatím vnímám, je mi 65, ale vnímám, že každý den, když udělám na sobě malý kousek, a já mám ještě hrozně moc před sebou a říkám si, no když to nestihnu v tomhle životě, no tak to, to zkusím tomu příštím, jo. už vím akorát, kde si příští, příští život bydlet, jo, no. ale nevím ještě pořád, kdy, jak ty říkáš, jak se dočistím, protože to je nekonečný. Dočistíš první úroveň a překročíš na druhou a vždycky uvidíš najednou ti tam někdo dá to vyšší světlo. A bude tam ještě větší ano, binec. Ano, ano, Více a bude, světla, ano. větší binec. <laughs> a v tom se skrývá asi teď jenom ta moje největší naděje. Jo, protože není nic hroznýho, když opravdu něco skončí. A nic nezačíná. A tady je opravdu ta krása, že je to nekonečný. Hmm. Tak ať nám to světlo svítí na věky věku. Hele, děkuji a těším se, jak budeme pokračovat. Já taky, <laughs> děkuji ti.